Čus, jsi Švrinka, dneska už Švrinka se z dalšího Minecraftu z Maki. Čusík. Dneska tady máme se další pokračování z modovaného one bloku. A ano, jak jsem to říkal minule, stalo se to tak, zase tady máme další díl až po nějakých dvou týdnech. Já jsem to Maki nějak počítal, my máme fakt reálně děláme tyjo dva díly za měsíc, to je strašný, co? A tak jako, co si budeme, jakože one block, no už jsme ho jednou točili, sice tady je trošku něco jiného, ale zase furt, aby si točil něco, tak to už pak zase by ti nebavilo zase hrát. To je pravda, hlavně musíme vždycky furt neustále vymýšlet, jako co jako budeme dělat samozřejmě dál a hlavně to nechcem uspěchat, aby to prostě potom, jak říká Maki, jo, nás to nepřestalo bavit. Tak či tak, ale na dnešní díl jsem teda musel fakt jako vymýšlet, že jako co přesně budeme dělat a bylo to docela jako náročný, jako když si přiznám, že jako jak jsem o tím přemýšlel. Tyjo, fakt to bolelo, Maki, to přemýšlení. Ale už to máš za sebou. Jako jo. Zase nám tady začalo sněžit, ty krásy, to mi připomnělo, že v podstatě ten týden má v realitě fakt jako reálně sněžilo, a to je březen, to je konec vlastně března, to je fakt jako úžasný, tak jo, úplně stejný jak tady. Nicméně, co budeme dělat lidi dneska, tak já jsem se koukal zase do questů momentálně, aby jsme teda zase se posunuli trošičku dál a nejenom furt neustále nekopali. A vlastně my jsme tady trošičku rozšířili si malý questy, co se týče nějakýho toho cutting boardu, což je vlastně další věc, která by nám možná mohla pomoct k tomu, aby jsme teda mohli mít nějaký nový věci, nějaký nový, ne že součástky, ale nový nástroje a takhle potom, když tak možná do budoucna. A to je to, že v podstatě na tom prkínku budeme moci právě rozdělovat třeba nějaký dřevo od kůry a takhle různý věci. A z té kůry potom si můžeme udělat svůj vlastní první papír, třeba například Maki, jo? K čemu nám budem? To nevím, uděláme si knížku, budem psát naše ty deníky si dělat svoje vlastní. Okay. Takže na tohle se dneska nějak mrkneme, uvidíme třeba, si myslím, že na 100%, že se ještě potom něco jako novýho objeví, nebo Maki třeba začne zase kopat. I když koukám Astral Sorcery, možná je možný, že tadyhle ten blok už možná bude nějaká nová zase ta lokace, nevím. Tak asi ne, dej se další dět. Ale jako uvidíme, skvěle jsem celkem zvědavý, koukám se dneska. Maki dostane, kurňa, rychle zap to, než to zakladuje vajíčka, rychle. Máme to. Ne, kde, co to se děje? Ona hodila tady ten poťák ještě sem. No, ale dobrý, nech to, v pohodě, jde v cajku. Takže lidi, samozřejmě, pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě like jako vždycky, když tak můžete napsat do komentářů nějaký rady, tipy, nebo co byste třeba chtěli, abychom dělali do příště, třeba nějaký úplně, třeba nějaký daný projekt, pokud chcete, aby jsme něco takového natočili, co to tady je, ježišmarja, tak nám to napište do komentářů, jo. Měli bychom se možná vyspat, aby se nespawnovali monstra. No, měli, to za prvé se vyspat, hlavně bychom si určitě měli potom udělat i nějaký jako ty zbraně, protože já mám i dokonce quest, že si máme vytvořit jako nějaký lepší meče a takhle, takže myslím si, že by se to na 200% teďko jako hodilo, když jsou tady takovýhle parchanti. Kde je ten parchant tady ještě poslední, nebo poslední, oni jsou ještě tady dva teda, hele, jeden ten Vex, tam, pojď sem. Ještě jeden hit. No tak, mám jednoho, ještě poslední tady někde, jo. Tady lítá, pojď sem. Zvedku, ještě jeden hit ti dám, nebo až on teda samozřejmě ke mně přiletí. Dej mu. No tak. Ty si má připadáme teďko tak hrozně bezradný, viď, Maki? Jo, dobrý. Hrozný, ty jo. Radši si dávej ještě pozor na to, co tam budeš teďko ničit. Já možná nám teda udělám na začátek nějaký ty meče, jo, protože ne, že ne, ale určitě se to bude hodit. Já tady vím, že máme na to právě nějaký ten quest, takže nejdřív si máme udělat stoneový meče a potom nějaký teda něco lepšího než prostě ironovej. Vážně zase, už si tam zase něco spavnulo, to je paráda. Jo, dobrý, ví to jen. Takže já nám teda udělám teda kamenný meče, nebo stačí možná jenom jeden kamenný meč. Maki, hele, prosím tě, tady máš kamenný meč, ty si ho užij, jo. Čemu nám bude zase kůň? Tady máš kamenný meč, prosím tě, vezmi si ho. A já jdu udělat teďko momentálně teda ironovej meč, kde máme ironky, počkej, ty jsou vlastně tady. Takže vezmu si takhle má dva naféra, dva irony a nějak to teda dám dohromady. Aspoň se teda můžeme teda tím pádem nějak tady jako začít bránit, jo, když tak proti nějakým takovýmhle blbostem. Myslíš, Maki, já si má na féra říkám, co se jich sakra slyším za to, za zvuk jako deště, přičemž tady všude mám sněží a prosím tě, pod za mnou. Čuč na to, všude sněží, jenom tady v jednom prostě prší. Co to je za kravinu? Prostě jeden čank, který je dešť. Co to je za blbost? Takže vlastně ten quest bychom teda měl mít splněný a za to teda dostanu Maki jeden iron. Myslím si, že ideálka. Jo. Jako. Večer! Dej ho tam, budeme rozmnožovat.
Už máme dva. Jo, fakt? Nedělal jsi předtím tu lodičku? Nedělal, protože on tam potom nakonec vlezl sám, já jsem se trošku jako i divil. Ale počkej, ne, on chce k zvířatům, ale tak mám udělat lodičku? Počkej, dělám, já mám lodičku. Dobře. Kde seš? Udělej lodičku, vlez do lodičky, rychle, tak. A už tam sedí. Tak, kam popojedem, Maki, prosím tě, udělej nám otvor, jo, dej, dopravíme villagera. Prosím, tak, uhnout, prosím, já tady... Neprojdeš. Problém. Dobrý, no, tak budeme muset udělat větší průchod, ale no. Já nevím, z jaký strany. Já, možná, já taky nevím. Zkus to s tím letu. Tady, ta, tam to, když jsem počkej si. Problém. Ta čustka ti tady vadí, co? Tam máš kraviny nějaký, myslím tě, tak to snič, dobrý, tak, nazdar. Dobrý den, pánové, já vám tady, prosím vás, tam takovýhleho kamaráda tady jenom, jenom. A... Dobře, tady, jo, já tady Maki plavu, jo. Tohle to prosím tě, já zničím, dobrý. Nesmáhni než utačou, nesmáhni na celé. Uhni. Sorry, nemám, jo, vem tam to, díky. Lodičku dáme teda mezi dřevěný věci, když tak potom do budoucna, tady tohoto už tady můžu takhle vrátit. No a ještě teda zároveň máme quest na to, že si udělat teda stoneovou lopatu a pak zároveň teda ironovou lopatu, takže okay, já tohoto teda taky udělám, no. Ty tohle to dělej a tvůj úkol, já budu teda kopat dál a tvůj úkol je to tady rozšířit a udělat začáteční vesnici. Vesnici? Vesnici, já chci udělat vesnici. A nechceš spíš tu vesnici udělat v pozadí? Ne, začneš dělat, rozšiřovat, protože mám jenom dvě postele a tři villagery. To bude dlouho trvat zase. Tak co jiného chceš dělat? Já nevím, no prostě nějak to tady zase pořešit něco s těma questem a třeba něco tady najdu ještě. Jo, já nevím, ty villagery, je panda! Počkej, kde je laso? Máš laso? Mám, dělej, panda, já chci pandu, dělej, chytí! A ona nejde na laso. Aha. Ona nejde na laso! Počkej, já mám bambus. Bambus. Ty máš bambus, kde jsi ho sebrala? Má bambus. Dobře, máme tady někde místo nějaký? Ne, už je hodná. No vypadá to, že je hodná. No, už tam byly srdíčka, já je viděl. Jo, tak já ti dám ještě. Když jsi Maki, ježišmane, tak pak nebudeš mít. Ale zasadila jsem dva bambusy. No je naby. Nemám místo, takže dělej místo pro pandy, ťa. Tak počkej, tak já udělám teda nějaký Maki z těch pand, to je strašný, úplně mimo, ty jo. Velký, krásný, zelený prostředí budu potřebovat, takže tam musí být stromy, jungle stromy, bambusy všude a musí tam být hlavně tráva. Uděláme jim tam i malý vodopádek. OK, já ženečko, jak jsi říkala, velký, krásný, zelený, a ježma, o čem mluví? Dobrý, no. Tak, hele, nejdřív samozřejmě teda musíme udělat teda ploty, jo, to na 200%, ale budeme jich potřebovat podle mě hodně. Máš nějak hodně dřeva, nebo nemáš? No, tady máš dřeva, v této česce. Nějak málo, ne? No, tak já to nemůžu. Pro mě jsou tam jenom 4 dřeva. Jako co já s tím udělám, to s tím jenom udělám ani part. Vždyť tam máš jungle. Já ten já nepočítám, to je trapný. Ale, vole, panda, jungle, panda. No jo, furt, počkej. Máš nějaký ploty? Tři. No tak davaj. A ty jungle nejsou. Těch je to jedno. Co tady ten kůň, k čemu mi hele, nevím, ten kůň se ti tady spavnu, já ho tam nedal. No jako mě nechci, když už tak máme dva. Zabij. Tak ho zabij. Ale on je bílý, mít... jako on je hezký. Tak koninu mít nebudeš, no. No dobře, tak koni pojď. Tady koni tě přitážu pojď. A pak tě tam dostanu k ním. Maki, pandu můžeš dát sem, prosím tě, jo. Máme tady zatím počáteční jakou lokaci, ano, takže pandičku tam hezky si tam dej. Pojď se mnou. Ando, čom na ten banán, teda ne, co? Bambus. Jaký banán? Bambus. Ne, Mendo, ty mi rušíš, kam utíkáš? Pardon. Pandičko, a to je divný, že teda to, že nejde na laso dát. No je lína. Aha, no tak to je Maki. No už jde, víc, pojď. Kam řík mám líst? Mendo, zase rušíš. Ježíš, tak nejdřív jdu na jednu stranu, pak jdu na druhou stranu a furt překážím. Jo, máš ji tu plně pryč, chápeš, že ona se tě bojí. Proč by se bala mě? Protože jsi ošklivej. Tak ty jsi hnusná teda jako. Kamže mám jít? No tady! Ale já se nemůžu otočit. To máš smůlu, no tak tady. Dobře. Pandičko. Už tam jsem? Už dělá zajímavý zvuky, tyjo. Když to jsou zvuky zase, bože můj. Pojď sem! Hybaj!
klubka. Vlast... Bendo, ty vole, ty to kazíš. Já jsem jí tam chtěl strčit, tak jako kam já mám jít ještě? Máš počkat, já jí chtěla dát bambus. Bože můj. Ona by si sedla, boha. Dalo se mi nebo měla v její tváři, jakoby v očích slzy? Prostě je to malý místo, ona sem nechce, byť. Tak, už jí to cvakni. No, paráda, prosím tě, hele. Zasuní tam, tak dobrý. Rychle, rychle, hop, hop, dobrý, no, dobrý, je to tam. Tohle panda nemůže žít. Proč? Je to moc malý. Ježišmarja, zatím to počká a do příště to zvětšíme. Nicméně, já jsem tady teda viděl ještě teďko papouška, prosím tě, lítat, nevíš, kde je? He, jo, tady. A, ok, a můžeme ho teda ochočit? No, ale my nemáme semínka. Nebo ty jsi nechtěl, aby jsme je používali, já už chtěla ochočit, aby jsi to zakázal. Hele, počkej, sem, papoušku, ještě dva mám. Jeden. Kurně, tak nic zase, no bože. No dobrý, máme 12 minut za sebou, co to teďkom tady s makinou točíme a furt jsme stále zase nic neudělali. Co zase? Ok, máme tady dalšího vlka. Ty krása, jsem se zase lek, že tady prostě makina zase něco spavnula, prostě to je strašný. Ale tady ten vlk je můj, prosím tě, jenže on je agresivní. No teďka jo, no. On má maky šílený oči. A za chvíli nebude mít. Snad ne. Nicméně já teda na to kouknout na to prkínko, protože konečně mě to teda zajímá, k čemu je tady ten celý kompletní quest. Takže, Maki, prkínko jsme tady teda někam teda dávali, nevíš kam? Jo, mám ho. My tady máme někde prkínko. Mám prosím tě prkínko, já nevím jako, hele, můžeme ho takhle položit tady na tohleto, ale já, co tak ty jako... Ty byl zase kůň. Ježišmá s těma koninu, já už nemám lhko. No, tak ho zabij, bude mít koninu. Ale ne, zase ježišmarja, to je problém. Prosím tě, máš sekerku? Mám. No tak udělej jednoduchou věc. Byl pravý tlačítko na to. Ale jsem pravý a nic. A nebo ťukni. Ťukám. Ha? Dostala jsi z toho něco? Tohle. No, to jsem přesně potřeboval, to je právě nějaká jakoby kůra z toho stromu. No. A já potřebuji momentálně teda ještě dvě, takže prosím tě, já ti tam teda dám ještě takhle, já ti tady teďko dám teda ještě dvě dřeva na to. A ty vždycky na to můžeš kliknout. A ještě? A díky. Tak, mám teda tři. A já teda z těch tří právě můžu teďko vykraftit teda první nějaký papír. Tak, už máme první papír, chceš ho? Ne. Z toho jsme teda, díky tomu, že máme teda papír, tak jsem jako reward získal knihu, takže Maki můžeme udělat už fakt jako ten náš deník, jo. Enchanták. V podstatě to je vždycky ano. Ne, nemůžem. Nemám. Ještě další, villager! Já tam... nemám. Co nemáš? Loďičku. Ty jo, loď a přenes ho tam sama. Kdečko koukám ještě na sekerky, protože tady koukám, že dokonce mám si udělat i ironovou sekerku, takže já samozřejmě taky teďko udělám, ať to máme teda pořešený, ať mám všechny věci ironový. Tak, ironová sekerka je taky vyřešená. A co další questík? Máme tady ještě něco? Ne, získám zase za to jeden iron, ok. Tady máme převillagerováno. No, tak... To je hodně špatný. Jak tady prostě jenom v té vaně, no v té vaně, v té lodičce tam. 64 dirtů! Máš? Jo. Počkej, tak paráda, tím pádem bychom asi mohli nejspíš... Zajda. Já už nemám laso! Asi jako vřití teda, no. Počkej, já tady teda vezmu kost. Nebo já nevím, tady nějaká jedno, kost jedno. Jako tool rod. Počkej, ne, ser na to. Sorry, koníku, beru si laso. Dobrý, on tady když tak bude chodit, no. Ne, kam jdeš? Ne. Ne, tam je to nebezpečný. Ale on Zajda to... Oh, má ho! Já jsem chtěl říct, že zrovna Zajda jako na něj nepůsobí to, když budeš držet shift, jo? To je jedno. A tak jsme vají. Nevím, jak ho tam máme dát zpátky. Dobře. A tím ho tady půjdeš. Dobře, dej ho tam. Nicméně, co jsem se teďko koukal ještě na nějaký questy, co se týče toho modu z minula, jak jsme tady měli nějaký tamhle ty mechanické věci, tak potom, když no. Tak nějaký pokračování, tak jako bohužel zatím dělat nemůžeme, protože to je strašně složitý a potřebujeme i redstone a takovýhle různý věci, které nebo, jako nemáme. Co je, medvěd? To si děláš srandu, ne? Ahoj. Já už ty počkej, dotaz. Medvěd útočí na co všechno? Nesmíš do něj třískat, jinak na všechno. Okej, okay, tak to jsme asi v řeti. Nemáš fakt laso, jo? Nemám, měla jsem dvě, už jsou použitý na tvýho psa a králíka. Kraso, tak co teď? Mrkev, vezmi mrkev a králíka no. Dáme tady ke králíkovi. Počkej, proč mám u sebe totem? Máš totem. Já mám totem of undying. Jo, to si to co? Bylo z těch malých mrcasníků, ne? Jak lítali. Jo, pravda, já to jsem vůbec zapomněl. No počkej, tak buď toho psa,
někam obestavím, nebo šma, já už si myslím, že půjde potom villagerovi, bože můj. Oh, páni, já jdu maky udělat rychle plot, jo? Udělám plot. Bude to nejjednodušší, co může být. Oj, rozhodně. Šmaky, ten tvůj čokl je nějaký fakt agresivní a furt neustále slyším, jak tady vrčí. Jak můj, když to je tvůj, ne? No, tak jako jo, no, co mám s tebou dělat, tak už... Můj tamhle skvěl sedí. Tak už je to teda moje, no. Hele, pojď, tady máš když tak místo. Jo, čuš na to. Tady, když tak by teda potom ve finále mohl být, ale teda toho králíka tady zadělám. Jo, hele, čuč. Je, kurňa, vážně mi chybí. Tak, hele, počkej, bum, bum, vezmi si laso. Já chci se mě srandu. To není možný, bože. Máš tady někde dveře? Nemáš, viď? Ne, nemám. Pojď tady ke králíku. OK, teď si dám blok. Ještě k sobě. Hele, teďka je zavři, tady zavři, dej tam, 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 medo, zavři je. Tak, seber to, vezmi medvěda, tamhle u tvýho pejska je, jo? Ježi, chudák, ty jo. Sežereš. Chtěl si dát rybičku, místo toho bude být pejska. Ten ne, že ne, lidi, na to, že jsme teda vůbec dneska nevěděli, jako co budeme kompletně jako dělat, tak se to teda jako vyvinulo v to, že dneska fakt jako reálně máme zase rozšíření naší zoo, to je strašný. Zavírej. Dobře, hele, takhle zavírám. Udělej jenom jedno místo pro mě. Proč, dáme TP, ne? A já ještě nemám to laso, vole. Ježiš, a jo! A můj bože! No, dobrý, máš to, cajk. Hele, tady to teda necháme při otevření, takže kdyby náhodou tady něco přišlo, tak můžeš ještě někoho tady teda ještě zavřít, jo. Nikdy nevíš prostě. Ježiš! Vážně. Hlavně ten medvěd, co mi nepřipletl do cesty. Dobrý. Vážně to druhý medvěd, Maky? A malý oslík. Jako oslík je roztomilej, to neříkám, ale už máme jednoho. A dalšího koně, vážně, k čemu je dám další kůň? Ne, ten tady furt chodí. Ne, ten je novej, ne? Ne, ne, ne. 20 jsem tady měla puštěný a jenom osel je novej. Aha. Hele, pojď Maky, pořešíme ještě toho medvěda, ne? Nedáme ho tam. Ne, tak to, já, oni se tam nevejdou, ale. Já vím, ale potřebujeme laso, že jo? Hele, mám medvěda, tentokrát já tam půjdu, jo? Tak, pojď medvěd, jo. Medvídek půjde sem, jo, hele, šup. Šma, netoč se tam do kolečka. Tak, zavři to. Dobrý. Tak, cajk a... co teď? Počkej, dáme to, no dobře, tak nic, to jsem chtěl dát TP, ale dobrý. Šup, zase to! No já nemám to, máš to u sebe. Aha, tak to řeknu, ne? No, říkám, ne. Ježíš, ale tam je to, tam to laso zůstalo. Ježíš. Ale dobrý, když teda dám dáš ten rohovej, tak oni přesto stejně nepůjdou, tak je to v cajku. Tak, dobrý. Hele, můžeme nějak rozmnožovat, já vím, že oni se dají rozmnožovat pomocí snad ryby, ne? Asi jo, a máš snad rybu. A proč bys je chtěl rozmnožovat, když je nemáš ani kam pořádně dát? Nevím, tak když tak někdy do budoucna, ale budu mít no, aspoň malinkatýho, ne? Ale já vím to lidi, on chce furt něco rozmnožovat, ale přitom nemá vůbec místo. Tak pardon, je. Co to? Co to je za zombíka? Nějaký vrept? Tady si bochoč kočičku vogo. Počkej, mám laso, ano. Je uprasat. Dobrý, tak jde v cajku. A ta potřebuje taky rybu. Tak to abych tím pádem potom tady... Maký králíček! OK, tak to bylo ještě zajímavý. Ale tady králíček, nevím kam zmizel. Vodou zabil ten! Dobrý no, Maky, máme tady... No. Maso. Masíčko. No, bohužel. Alespoň máme, když tak nějakou tu králičí srst. Nevím, k čemu nám teda samozřejmě zatím teda jako bude, ale myslím si, že do budoucna se to jako k něčemu hodit asi bude. Včelička, včelička, je, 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 Maky! Dobrý, je mrtvej, mám totem. A už jsem mrtvej. Já taky, ale včelička tam byla. Včelička! Okej, ta včelička se zase spadne dolů, já už to úplně vidím. No, ale ta včelička ta tady lítá úplně totálně v řiti někde, takže vám... Tak běž pro ní. A jak ale? Dáme, utíkej tam, utíkej a jako tam. Co mám s ní dělat? Lano, ne? K čemu ho máš? No, ona už je dole, tak nic. Sorry, koni, jsi mrtvej. Dobrý, jeden vex je hotovej, ještě dva, jo? Kurňa, jinak je tam někdy ten totem, tak si když tak pak seber, jo, ať se nedespavne. Proč zabíjíš koně? Už mi tu překážej, sorry. Co ti ten kůň udělal? Trojiň. Maky je dneska vrah koní, vidíte to lidi? Ty vole zase osel, trčte si osla už někam. Maky už je naštvaná z těch oslů, já se jen jako rádi vůbec jako nedivím. Želvička! Kam tě dáme? Nemám, já vůbec jako nevím, kam tu želvu dáme, počkej, tady teda ačko zkouším. Hele, já jsem teďko spavnul další 205 sekund. Ty vole, nemroš nic, nemáme kam dávat věci. Dobře, hele, mám prosím tě fence, to je to nejdůležitější, tak já vezmu teda želvu.
Aha, dej sem, dej sem. Ok, tak počkej, takhle posouvám pomalu, jo. Kurňa želvo, ty jsi taky retardovaná, no tak, les tam. Tak dobré, hele, tady máme zase želvičku. Krása. Tak, teďko zabijeme oslíka, protože Maki řekla, že ho tady nechce, takže bum, omlouvám se oslíku. A kdyby byl aspoň oslík něčím prospěšný, ale on je úplně k ničemu. Proč jsi zase neviditelný? Já nevím, on se rád schovával prostě. Já. Ne. Zabiješ? Jo, asi jo, ne. Dobrý, je to mrtvý. Mám se sebou další i prase. To nevadí, těch máme dost. Někdo tady umírá, jo ty. Já jsem říkal, prostě na mě Maky kouká. No, proč ten papouš, kde mě ty bagu čumí, já ti nic pryč. Nedám. Já se ten papouch. Vypadni! Vypadni! Pes? Oh, další pes, vážně? Počkej, tak chytím ho. Tak, tentokrát pejsku ti dáme na samotný druhý konec. Tak. Já si furt hlavně říkám, jak máme sehnat nějaký Maky další kosti. Já, no když ti tam, když ti začne zabíjet ten, že jo, skeleto, nebo... Villager. Nebo? Co nebo? Nebo si udělej jakoby mob trapku. Do dálky si udělej most, udělej tam platformu a se tam spawnujou monstra. Bychom jako teoreticky mohli, no, nebo to uděláme v podstatě něco jako projekt, že bychom si ji udělali možná v příštím díle, co myslíš? To by bylo dobrý, ale stavíš to ty. Já vím, ale že jo. Chceš, abych to stavěla já. Mně to je ale... úplně jasný. Ale jako jo, já ho asi v příštím díle jako udělám, ten projekt. Protože aspoň ne, že ne, ale budeme mít jakoby vozovka, co dělat. Dnešní díl byl taky takovej mega... A už se ti tady, to, máš tady už 5 villagerů. Kam je nastěhuješ? To já nevím, prostě někam... Tady prostě budou si mezi sebou povídat. Už nemám krumpáč. No, tak budu teďko krumpáčovat já, tak možná ne, protože já krumpáčuju strašně pomalu s tím kamenným krumpáčem, no to fakt už je lepší mít ten ironovej. Já dokonce koukám, že máme 8 diamantů, jo, to je docela cool. Ale já to možná vidím asi na to, že dnešní díl asi ukončíme. Dnešní díl byl až tak moc extra random, který bych vůbec dáně jako nenaplánoval. Dneska jsme získali jak spoustu nových villagerů, tak tamhle dva medvědy, zároveň spoustu nových i dalších jiných zvířat, jako třeba želvu nebo něco jiného. Dneska pandu. Bylo až moc chaotický a ano, Maky hlavně říká, že pandu. Prosím tě, bych si ji radši nakrmit. Šup, šup, šup. Vůbec jako nekrmíš. Ona jako chudák tam prostě kouká na tebe. Prostě hladová. To je strašný. Ale prd, vidíš, je krásná. Ještě by to teda samozřejmě chtělo ještě jednu pandu, no, aby jsme vždycky měli takhle vždycky dvě, jakoby od sebe. A aby... Aby jsme je mohli kámoši, množit. No. Ano, měla kámošky potom. Takže asi tak lidi, doufám, že se vám velik líbilo a uvidíme se někdy příště u dalšího pokračování. Tak zatím čus. Čus.